Tak, pan Odvárka je tady, to je dobře. Tak jsme všichni. Tak prosím vás, tohleto se mně moc líbí, protože já si myslím, že takhle by to vypadalo, kdybych krát já se svýma synama, takže by to mělo velmi podobný průběh. To se račte podívat, jak to vypadá. Jsou takový odhodlaný zloději, ale řekl bych malinko nešikovný. Trošku jako... Tenhle běží na pomoc, ale upadne. Jako bych se viděl. No, tenhle chystá auto a tenhle pořád zápasí. A ještě se srazí. No, tenhle upad znova. A teď jim to spadlo na tu obrazovku, předpokládám, že to možná malinko prasklo. Tenhle opět upad. Na tenhle ten je taky dobrý. Ten si nejdřív oblídne terén. Jasně, teď se jde zamaskovat, prosím vás. Už to má hotový. A jde na to. A upad taky. Prostě sklo se nerozbilo. Tak jo, tohle taky dobrý. Ty rozbíjej tohle v okno a vypadá to, že se na tom úplně vysílej. Takže to nemůžou nikdy vykázat. A když už to trošku rozbili, tak takhle jde krást, prosím vás. Jsem zvědavý, jak bude spěchat o tamtuť. No, tak to by stačilo.